Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já, jak bylo řečeno, jmenuji se Ondřej Šanca a pracuji jako analytik. A chtěl bych vám ukázat příklad toho, co může být nutné pro to, aby mohla vzniknout nějaké datové sady, případně otevřená data. Tady konkrétně se bude jednat o data očkování, případně další data v reálném čase, kde je o to nutnější mít vytvořenou tu datovou základnu, aby vše fungovalo automaticky, nemusel do toho nikdo pravidelně zasahovat. Tak, tady máme nějaké základní body, které se vám pokusím představit. Začnu tím, co potřebujeme pro to, aby jsme mohli například vytvořit tu základní analytickou vakcinační databázi. Jejím základem je spojení centrální evidence očkování a NRHZS, s tím, že ta centrální evidence očkování byla spuštěna v roce 2023 a postupně nabíhali jednotliví poskytovatelé a začaly se objevovat teda první dávky přibližně do dubna, kdy se to stabilizovalo. Aktuálně, pokud se nepletu, tak je tam kolem 6,7 tisíce poskytovatelů, obsahuje to aktuálně kolem 7 milionů záznamů. Jsou tam hrazená i nehrazená očkování, což je výhoda oproti NRHZS. A ta největší výhoda je to, že to je v reálném čase. Nám jako analytikům se to přenáší třeba jednou denně. Nejspíš by nebylo nemožné to mít i častěji. Očkování v NRHZS, tak tam máme data od roku 2010. Je tady problém, že potřebujeme prostě mít přesnou definici těch SUKL kódů, pomocí kterých ty jednotlivá očkování definujeme. Jsou tam pouze hrazená očkování. A tady ta aktualizace není v reálném čase, ale probíhá pouze jednou za 3 měsíce a má vždycky zpoždění přibližně půl roku. Pokud teda tady ty data dokážeme spojit, tak nám vznikne odvozená analytická databáze, která obsahuje teda hrazená očkování od roku 2010 a nehrazená očkování od té druhé poloviny roku 2023, kde se to dá považovat za úplné. S tím, že jednotlivé záznamy obsahují datum, SUKL kód té dávky, SUKL kód daného očkování a šarži opět u těch nehrazených očkování, protože tato informace v NRHZS chybí. Jak probíhá to samotné propojení, tak přes 3 jednoduché parametry, a to přes datum očkování pacienta, jeho identifikátor a přes danou vakcínu nebo SUKL kód spíš. Problémy, které nám vznikají při tom propojování, tak je neúplná konzistence mezi těmi datovými zdroji, protože může dojít k tomu, že si nesouhlasí číselníky. Například název NRHZS neodpovídá názvům v centrální evidenci očkování, proto musí probíhat validace názvů a těch kódů vzájemně. A taky jsme narazili na jednu takovou překvapivou věc, že můžou být i rozpory v datumech vakcinace. A to například, že v NRHZS máme jedno datum, ale v centrální evidenci očkování je to samé očkování, kdy jsme o tom přesvědčeni, protože je to ten samý pacient, máme stejný SUKL kód, tak je o jeden den posunutý. Tady tohle tam musíme trošku vyrovnávat, aby se nám ty dávky nemnožily. No a výsledkem potom máme jednu obrovskou tabulku, která má 52 milionů záznamů. Tak a teď se dostáváme k tomu, co je potřeba pro to, aby jsme mohli vytvořit ten automatický reporting a aby to mohlo běžet samo. Tohle je úplně první návrh, který jsme dělali a jsou tam 4 základní číselníky. První obsahuje číselník infekčních nemocí, který vlastně nám pomůže potom definovat a připojit jednotlivé očkovací látky, proti kterým nemocím očkují. Ten druhý číselník se může zdát, že vypadá dost podobně. Je tady v něm akorát jedna věc navíc a to, že tam je přímo definovaný, jakým MKN kódem je to možné identifikovat.
Potom jsme museli vymyslet takzvané očkovací skupiny, které vznikly v celku přirozeně, protože když se vezmeme hexavakcínu, tak přeci jenom to není očkování proti jedné nemoci, ale proti 6 a můžeme se také očkovat proti jednotlivým vakcínám zvlášť. To stejné například MMR vakcína. A potom máme zvlášť teda konečně ty vakcíny, kde máme SUKL kód a jeho název. Potom máme pro statnější práci, tak bylo navrženo, že bychom mohli mít další 3 odvozené. A tak, propojení teda tady těch číselníků je přes ID Nemetci a to ID očkovací skupiny, což jsem popisoval, co by to mělo být. Finální verze, nebo spíše aktuální, tak opravdu zůstala na těch 4 základních číselnících, byť rozšířených, ale od těch předpokládaných 3 jsme přešli na nějakých 5 odvozených pro ještě lepší a jednodušší práci s tím. Narazili jsme například na to, že v jednotlivých těch systémech, kam jsme to měli potom v plánu propojovat, ten MKN kód není kódován vždycky stejně. V některých systémech je za 3. znakem tečka, někde není. Přidali jsme tedy, jak jsem říkal, ještě další ty odvozené číselníky, které nám pomáhají si určit, že opravdu tato vakcína má tady tyhle nemoci. Potom jsme tam také museli přidat nějaké sloupečky pro řízení těch automatických reportů, které byly v plánu. Dále, co máme v plánu s tím například dělat dál, tak přidat tam kategorizaci věků pro jednotlivé vakcíny, protože není úplně vhodné, když máte například očkování proti chřipce a potom máte vakcínu, myslím hexavakcínu, tak přeci jen to nezasahuje do stejné struktury obyvatel a potřebujeme tedy se zaměřit vždycky jen na určité věkové rozpětí. Protože mohli bychom automaticky tam předpokládat 5leté, 10leté věkové kategorie, ale přece jen ty některé vakcíny potřebují detailnější pohled na určitou část populace. Musíme také počítat s validacemi a to je, že potřebujeme potvrdit od klinických odborníků, že jednotlivé SUKL kódy opravdu odpovídají těm nemocem, které jsme my identifikovali. Přece jenom my jsme jen analytici, kteří byť si to můžou načíst z podkladových listů, tak můžeme tam udělat chybu. Je také nutné určit MKN kódy k těm daným nemocem a k tomu, proč to potřebujeme, se dostanu v zápětí, protože tady z toho to nemusí být úplně jasné. Tak, výstupy na NZIP. Aktuálně tam máme stránku, která vypadá takto. Jsou tam nějaká otevřená data, datové souhrny, analytické studie a vizualizace. Konkrétně tady máme třeba datový souhrn, který ukazuje po jednotlivých dnech, opravdu je to každý den, se tam věší, informace o počtu pozitivních na COVID, počtu hospitalizovaných pro COVID a potom je tam počty očkovaných proti covidu a chřipce. Další ty datové souhrny mají různé členění, jdou na úroveň okresu, například ten 3. přehled pro očkovanosti u vybraných vakcín v rámci krajů a okresu, obsahuje proočkovanost jednotlivých kohort osob narozených v daném roce. Potom tam máme, jak jsem říkal, analytickou studii, která obsahuje asi 100stránkový PowerPoint, který rozebírá očkování proti jednotlivým nemocem. Máme tam také interaktivní vizualizaci, která zatím je teda jen z veřejného zdravotního pojištění, to je teď část NRHZS. Tak, tady mám ukázku toho analytického reportu, kde máme proočkovanost proti všem možným nemocem. Tak.
Tak a co máme v plánu s tím, s tou odvozenou analytickou databázi v plánu dál? Máme navržené vakcinační reporty, které by opět mohly být v real-timeovém čase věšeny na web. Přibližně jednou týdně by se aktualizovaly a obsahovala by data o očkování po týdnech a věkových kategoriích za posledních 5 let. Ta věková stratifikace, tak aktuálně, jak jsem říkal, potřebujeme dodefinovat ty věkové kategorie pro jednotlivé vakcíny. Tak a aktuálně tam máme asi 32 sledovaných nemocí, očkovaných 95 různýma vakcínama. Takhle vypadá jedna část toho reportu, jenom pro rok 2024 proti chřipce. Tak, konečně se dostávám k tomu, jak jsem říkal, proč potřebujeme definici nemocí podle MKN kódu, protože naším plánem je připojit do té naší struktury i další systémy, které sledují v real-timeu onemocnění, takže ARI a ILI a ISIN s covidem. Tím pádem bychom dokázali potom vytvářet reporty, které jsou podobné těm vakcinačním, akorát by ukazovaly počty pozitivních proti jednotlivým nemocem. Co je vlastně cílem toho vývoje, tak aby jsme byli schopni pružně připojovat další systémy, například registr TBC by se tam dal připojit. Budeme schopni vytvořit report automatický, který bude k informaci o onemocnění přidávat také informaci o tom, zda ten člověk byl očkován nebo nebyl. Výhodou, pokud se nám to podaří dotáhnout do zdárného cíle, tak může být, že v okamžiku, kdyby nastal nějaká další zdravotní krize, tak můžeme přidat jednoduchým spojením těch původních tabulek a reporty můžou běžet dál bez toho, aniž bychom tam museli zasahovat. Tak to je za mě všechno. Děkuji za pozornost.